Papík je nemocný. Zatrašmouhně to dnešní horko je k nepřežití. Jo, to je svatá pravda. Mám úplně vyschlo v krku. No, proč jsem se vůbec dobrovolně hlásil do téhle expedice? Nevymýšlej si. Taťka Šmoula řekl, že tentokrát musíš lesní kořínky hledat ty. Umíráme tu žízní a vy mě klidně chytáte za slovo. Papík zřejmě cítí vodu. Počkej na nás. Počkej na nás! Papíku, z toho nesmíš pít. Voda! Všichni z cesty! Stůj, blázne žíznivá. Dobře, klidně ti první. Všichni ustupte, takovou vodu už jsem zažil. Co s ní je, dědečku? Voda je zamořená. Zamořená. Kam zmizel Papík? Papíku, kde jsi? Ach ne, Papíku, co je ti? Zašmouleně, Papík se nejspíš tou zamořenou vodou otrávil. Můj bože, co teď uděláme, dědečku? Hned musíme donést vodu taťkovi. Šikulo, zůstaň tady s Papíkem. My rychle poběžíme do vesnice za taťkou Šmoulou. Neboj, Papíku, všechno bude dobrý. Bože můj, ať si taťka pospíší. Situace je opravdu velmi vážná. A pokud to jezírko okamžitě nevyčistí roh kouzelného jednorožce, Papík umře. Cože? Jaký jednorožec? Ale taťko Šmoulo, jednorožec je přece jenom v pohádkách. Nesmysl, jednorožci jsou kouzelná zvířata, která žijí v lese. To je pravda. Mám to i ve své knize tajuplných tvorů. Dotekem rohu jednorožce se všechno očistí. Celá staletí králové a čarodějové pronásledovali jednorožce kvůli jejich kouzelné moci. Není to déle v Mlžném kraji. Myslíš, že bys ho dokázal najít znovu, dědečku? U všech Šmoulů to bych řekl, že jo. Říkal jsem ti, abys přinesl mlžný kořen, ty hlupáku nemožná. Ale Gargameli, jau! Tohle je normální trouchnivka. Oj, jak to ale poznáte? Mlžný kořen je jemnější, aromatičtější. No, když myslíte, Gargameli, Myslím, a bez něj se mi nevracej. z jeho mozku je už taky trouchnivka. Však já si to s ním jednoho dne vyřídím. Uněte mi všichni, dobrý taťko Šmoulo, připraven. Pomalu spouštět. Výborně, kutilé. Snad najde dědeček